Vítejte v pořadu Business X. Mým dnešním hostem je šéf českého a slovenského zastoupení značky MG, Kamil Šilhavý. Vítejte. Dobrý den. Jak náročné bylo uvedení značky MG v Česku a na Slovensku? To přijde na to, na co se ptáte, jestli časově, anebo mentálně. mentálně nepochybně je to složitější takovýhle proces, je to business case jako každý jiný. A samozřejmě časově to nejsou věci, které se dají udělat v horizontu týdnu, takže my jsme na tomto projektu pracovali téměř rok a půl. Bylo potřeba najít obchodní partnery, který známe, kteří znají nás, tak aby jsme byli schopni překonat takový ty úvodní porodní bolesti, které u každého takového projektu jsou. A věřím, že díky tomu, že jsme využili částečně síť Mitsubishi, tak tohle byla správná volba. A co v tom procesu bylo vůbec nejtěžší? Víte, my děláme zhruba 18 let s japonskou značkou Mitsubishi a byť by se zdálo, že asijská mentalita může být stejná, tak není. Jsou v tom určité rozdíly a možná asi na to úplně nejtěžší bylo naladit se na takovou tu správnou tóninu, aby jsme vlastně si vzájemně rozuměli, kdo co chce. My jsme začali tuto značku na našem trhu prezentovat někdy z kraje měsíce července a řeknu, že od té doby k dnešnímu datu evidujeme více než 700 zákaznických objednávek, což považuji za něco, což výrazně překročili naše původní plány. Aktuálně nabízíme model ZS, což je SUV třídy B zhruba, vozidlo velikosti Karoku, Opel Mokka nebo něco takového. Jako druhý model aktuálně nabízím model EHS, což je vozidlo zhruba o 20 cm větší délkově, čili odpovídá, řekněme, něco jako Kodiaku nebo něco podobného. A dalo by se říct, že toto už patří do kategorie SUVC. A na jakého zákazníka cílíte primárně? Na zákazníka obvyklého pro kategorii vozu SUV, čili asi se zřejmě nemůžeme úplně soustředit na kategorii lidí kolem 25 let. Řekněme, že to budou lidi o chlup starší, řekněme třeba 35-40+. Řekněme, že to jsou třeba rodiny s malými dětmi. A řekl bych ještě jednu věc, asi to není úplně jako druhý vůz do rodiny, je to spíš první vůz do rodiny. Takže tradiční zákazník jsou ty rodiny. Dalo by se to tak říct, ale já jsem ještě dalek toho, abych úplně řekl, že toto je přímo náš zákazník. Přišli jsme na trh s novým produktem, s novým modelem a samozřejmě pojďme se o tom popovídat za rok, až už budu můžu říct, kdo přesně tady jsou naši zákazníci. Čili teď jsme v rovině zkoumání trhu trošičku. A co vás zatím nejvíc překvapilo poměrně v té krátké době? Upřímně, po mnoha letech zkušeností s japonskými výrobky jsem si říkal, že asi toho na překvapení moc nebude, ale upřímně překvapilo mě hodně věcí, jak se mnoho věcí dá dělat jinak a efektivněji. A když bych měl jmenovat něco konkrétního, člověk je zvyklý na nějaký výkon z nějakého objemu motoru za ty léta a najednou se ukáže, že ty výkonové parametry můžou být někde úplně jinde. A vy konkrétně jezdíte v jakém modelu? Já konkrétně teďka jezdím modelem EHS a musím říct, že jsem velice spokojený s tímhletím autem. Záleží vám na barvě vozu? Každá barva má svoji výhodu, není to jenom o vkusu. Takže věřím tomu, že některý zákazníci mohou preferovat třeba vozy tříbrné barvy, která je mnohem méně náročná na údržbu. A co se týče konkrétně zákazníků MG? Ještě nemáme tolik zkušeností, abych mohl úplně říct, které barvy jsou víc preferovány, ale obecně Evropa jako taková a Česká republika v zásadě stejně. Jsou to převážně vozy buď teda černé, tmavší, ale úplně tam zřejmě asi nejoblíbenější bude stříbrná na našem trhu. Já jsem uváděl, že máme kolem 700 podepsaných zákaznických objednávek, vozy nám teďka přijíždějí, takže řekněme, že drtivá většina z nich už je na silnicích těchto vozů a další várka, která v tento okamžik nějak přijíždí akorát do evropského přístavu, bude v uvozovkách na silnicích v horizontu pár týdnů. A ten cíl pro rok 2022 naplňuje se? Jestli se ptáte na náš interní rozpočet, tak ano. A jestli se ptáte na to, jestli třeba jsme splnili svůj ambiciózní cíl, anebo řekněme spíš pesimistický, tak bych řekl, že se blížíme víc k tomu ambicióznímu. A jak se značka MG staví k elektromobilitě?
Úplně stejně jako většina světových výrobců. O tom, že Green Deal je v Evropě představen a bude, o tom asi není dneska diskuze. Z tohoto projektu nikdo neuteče už dneska. A pochopitelně i MG v současné době nabízí množství elektrifikovaných vozidel. To, že my je třeba v daný moment ještě v nabídce nemáme, neznamená, že je nebudeme mít, řekněme, i z kraje příštího roku. Ať už je to MG4, MG5 nebo elektrifikovaná verze toho současného ZSK. Čili ty vozy přijedou velice brzo a jak říkám, bez těchto vozidel je těžké se na tom trhu uplatnit a my to samozřejmě víme a budeme se podle toho chovat. Takže když se podíváme do roku 2023, tak tam ta elektrifikace bude hrát zásadní roli. Jednoznačně podíl těchto vozidel v našem portfoliu se výrazně zvýší. Jinak to ani nejde, protože řekněme předpisy v Evropě nebo nastavené pravidla hry jsou v tomto ohledu jasná. My musíme respektovat jako každá jiná značka. Co dalšího chystáte pro rok 2023? Už jsem zmínil, že se můžeme těšit na model ZS v elektrické verzi. Nebude to dlouho trvat a představíme na našem trhu i model HS, ale již se spalovacími motory. Věřím, že někdy v prvních měsících příštího roku už toto bude možné. A v průběhu roku potom přivezeme MG4 a MG5, přičemž jedná se třeba o plně elektrifikovaný kombík, což bude něco, co v daném okamžiku na trhu de facto neexistuje. Tak věřím, že tento vůz bude mít velký potenciál a že může oslovit celá nové zákazníky, který výhody elektrického pohonu versus velký užitný prostor dokážou ocenit. A když srovnáme český a slovenský trh, jsou tam nějaké rozdíly mezi těmi trhy? Tak nepochybně rozdíly existují. Řekl bych, že třeba poměr dražších luxusních vozidel na Slovensku je trošičku vyšší než v Čechách a naopak proti tomu stojí zase nižší počty vozidel v té střední kategorii. Řekněme, že ten trh má prostě trošičku jiný specifika než ten český, ale zase není to až tak, že by se lišil úplně zásadně, principiálně, množství věcí se tam kopíruje. To je jako s jazykem. Z 90% to máme stejný, tak ten trh je z 90% víceméně stejný. A v případě elektromobility je to podobné? Zatím ano, protože ani na Slovensku se, řekněme, neprojevují tak velké podpory pro elektromobilitu jako třeba v západní Evropě. Stejně jako v Čechách, tak i na Slovensku. Tyto programy jsou zatím, řekl bych, v menším rozsahu a tudíž ten podíl vlastně elektromobility v daný moment kopíruje víceméně český trh. Myslíte si, že by se ta elektromobilita měla víc podporovat, prosazovat? Já si myslím, že ano, protože s ohledem na to, že všichni máme děti, nebo většina lidí mívá děti, tak je důležité, aby jsme tady tu planetu nechali v nějakým použitelným stavu. A ať si říkáme, co říkáme, toto je cesta. Neříkám, že je to jediná cesta, ale aktuálně je to cesta, kterou vidíme, po které se můžeme vydat, takže já jsem tomuhle příznivě nakloněn. A ta další cesta, může to být vodík například? To může být jedna z nich, ale zde narážíme na infrastrukturu. Pro spalovací motory se infrastruktura budovala 120 let, a víme, v jakém je dneska, v jakém je stavu. Najdete stanici čerpací na každém rohu. Asi nebude tak jednoduchý vybudovat tu takovouhle strukturu pro elektrovozy. No a co se týče infrastruktury, třeba pro to, co jste zmiňoval, tak pokud vím, tak v dnešní době jsou v Čechách dvě stanice. Třetí se staví v Praze na Barrandově. Je to cesta, ale myslím si, že spíš taková jenom pěšinka zatím. A snažíte se klienty táhnout k těm elektrifikovaným modelům? Tak jednoznačně, protože naše značka má co nabídnout. Ty výrobky nejsou jenom, že splňují jakýsi trendy nebo předpisy, ale nabízí i množství dalších benefitů k tomu. A tudíž je to, čím chceme ty naše zákazníky zaujmout. Takže třeba za 5 let podíl těch elektrifikovaných modelů bude? Před 2 rokama se podíl EV vozidel pohyboval na úrovni z řekněme 10%.
v loňském roce už začal překonávat hranici jednotlivých procent a já věřím, že to nebude dlouho trvat, kdy se prolomí hranice desítek procent. Ty výrobci automobilů investovali obrovské množství prostředků do vývoje. Naopak investice do běžných spalovacích motorů byla omezena a tohle je prostě fakt, s kterým nikdo nic neudělá a budeme se s ním muset poprat. Na druhou stranu je asi pravda, že ta infrastruktura není jednoduchá záležitost. Já vím, že když půjdete po Praze se podívat, tak asi najdete množství dobíjecích stanic nejrůznějších dodavatelů. Každá nová budova už dneska má povinnost mít dobíjecí wallboxy. Pokud se pojedete podívat na venkov, tak to bude asi složitější s tím dobíjením. Možná v okolí hlavních tahů, hlavních silnic. Ale pokud přijedete do menší vesničky, tak tam se obávám, že se vám taky může stát, že tam ten wallbox nedáte jenom proto, že tam není příkon ve vesnici. Takže ta struktura se bude muset budovat a bylo by iluzorní myslet si, že ji vybudujeme za 3 roky. A na kterém trhu je značka MG nejúspěšnější? MG je de facto původem britská značka, již téměř 100 let historie, nebo za 3 roky to bude 100 let. A to, že se v roce 2006 dostala do portfolia čínské značky SAIC, to ještě neznamená, že nemá ty svý britský kořeny. Takže je tak jako logické, že řekněme při návratu značky MG prostřednictvím společnosti SAIC, první trh, který vlastně MG zkoušelo, byla Velká Británie, a tudíž aktuálně je jejich tržní podíl v Británii vyšší než ve zbytku Evropy. Myslím si, že v loňském roce překonali hranici 3% tržního podílu, zatímco v ostatních zemích západní Evropy, kde začali třeba před 2 rokama, se pohybují na úrovni přes 1% ke 2%. A když byste měl vypíchnout hlavní výhody značky MG vůči konkurenci, co by to bylo? Určitě bude platným argumentem, řekněme, jistá tradice, jednoznačně design a jednoznačně technologie. Design je věc ošemetná, někomu se líbit může a nemusí. Mně se ty vozy líbí a věřím, že když máme 700 podepsaných zákazníků, tak jim se taky líbí. Mě ale spíš v tom voze baví ty technologie. A je to velice příznivé z hlediska toho, že dříve nebo později nás bude čekat autonomie vozidel. A tyhle ty vozy jsou de facto skoro už připraveny. Takže když to přeženu, některé vozy jsou schopné projet v Praze tunel Blanka, aniž bychom zasahovali do řízení, a to i v době dopravní špičky. A to už nemá moc daleko k tomu, aby ty vozy byly autonomní. Řekněme, je to hodnota, kterou některá konkurence v těch vozech nenabízí, anebo pokud ji nabízí, tak samozřejmě nic na světě není zadarmo. My tuto hodnotu nabízíme za příznivých cenových podmínek. Takže si myslíte, že autonomní řízení je taky ta budoucnost? Věřím tomu, že toto cesta do budoucna bude. Myslím si, že ty vozy svojí kvalitou, výbavou, technologie jsou velice dobře cenově postaveny. A to je jeden z hlavních atributů, na kterými aktuálně sázíme. Já neříkám, že se cenově podbízíme, že si chceme koupit trh, to pravda není. My jsme soukromí dovozce, takže samozřejmě naše motivace pro obchodní aktivity je jasná. Ale současně si myslíme, že ty vozy nejsou zase, řekl bych, cenově předraženy. Že to, co ten vůz nabízí, je za odpovídající cenu. A ty vozy jsou dostupné i hned pro ty zákazníky? My se vždycky snažíme držet si dostatečnou skladovou zásobu, ať už to jsou vozy na lodi nebo přímo v českém skladu. Čili byl bych opatrný, kdybych řekl, máme vozy k dispozici i hned, to bych lhal, ale máme vozy k dispozici v rozumných časových intervalech. Takže může se stát, záleží na tom, co si zákazník zvozí, že opravdu je i hned, anebo je k dispozici v horizontu týdnu. Rozhodně nepřijímáme objednávky na podzim roku 2024. A chystá se ještě další rozvoj dealerské sítě? Jednoznačně. My jsme v prvním kole oslovili partnery, které známe, řekněme, ze sítě Mitsubishi, ale pochopitelně máme regiony, které zatím nejsou pokryté. Chceme posílit v Praze možná na prvním místě, protože Praha přeci jenom z hlediska našeho trhu je to velký kus koláče. Potřebujeme mít tento region patřičně pokrytý. Takže se dá očekávat, že v příštím roce určitě mnoho nových partnerů oslovíme a pokusíme se tu síť rozšířit tak, aby byla dostatečná.
a prodej vozů přes internet? Víte, to je taková magická formule, o které všichni mluví, ale ve finále ono u ojetých aut možná ano, ale u nových aut se to až tak ještě nerealizuje. Já se toho nezříkám, nikterak. Ale na to vám můžu říct jednu takovou historku. Kolegyně si jela pro auto a v pondělí jsme ji našli a před barákem stálo auto úplně jiný, než které měla vysněné. A bylo to jenom proto, že si do toho původního auta sedla a najednou zjistila, že nevidí přes A-sloupek, že se nemůže opřít o loketní opěrku. Jinými slovy, jedna věc je, jak auto vypadá na obrázku v internetu, a druhá věc je, jak se v něm cítíte. Ano, sběr informací po internetu jednoznačně, ale rozhodně bych nepodceňoval důležitost toho osobního kontaktu, ty zkušební jízdy. A jak je to se zárukou u vašich vozů? Záruka našich vozidel je 7letá, pochopitelně s omezením na 150 000 km v závislosti na tom, co dřív přijde. A já si myslím, že už jenom toto číslo, 7 let záruky, je svým způsobem jakási proklamace toho, že se jedná o kvalitní vozy. A na jaký model se nejvíc těšíte? Já ze všeho nejvíc bych se těšil na model Marvel. Ale problém je, že v příštím roce patrně tento model na našem trhu ještě nepředstavíme. A vy mi nebudete věřit, z jakého důvodu. Je to proto, že ten model je tak velice žádaný v západní Evropě, že prostě není výrobní kapacita. A my hold stojíme v té frontě a čekáme, až se ten vůz dostane i na náš trh. Děkuji za rozhovor. Já vám děkuji.